Co jsou to vlastně myšlenky a odkud se berou? Jak nás vlastní myšlenky ovlivňují? Jak se zbavit negativních myšlenek? Jak své myšlenky dostat pod kontrolu? Na tyto a ještě další otázky dostanete odpověď v následujícím videu. Krásný den, milí přátelé. Vítám vás u tohoto videa a jsem rád, že jste si ho pustili, protože dnes si budeme povídat o myšlenkách a o tom, jak je nutné převzít nad vlastními myšlenkami kontrolu. Jak převzít kontrolu nad vlastními myšlenkami? To by mohlo být užitečné právě vám. Co to jsou vlastně myšlenky? Myšlenky to jsou nějaké energetické zhluky, nějaká energie, s kterou my následně pracujeme, která k nám přijde a zase odejde. Každá myšlenka nás ovládá, nebo respektive každá myšlenka ovlivňuje náš život. Ale většina lidí to neví. A jak nás tedy vlastně myšlenky ovládají? V momentě, když myslíme na něco příjemného, tak se naše tělo podle toho chová. Když myslíme na něco nepříjemného, tak se naše tělo podle toho chová. Ale málo kdo si to uvědomuje. Málo kdo totiž bere myšlenky jako něco podstatného. Proč? Protože nás to nikdo neučil. Když myslíte na něco, co vám dělá radost, co vás těší, co vám zvedá náladu, tak vy jste úplně jiní, než když myslíte na něco smutného. Je to tak? Já jsem přesvědčen, že 100%. Mnoho lidí totiž vůbec nemá ponětí, jaký vliv na ně mají myšlenky a co se stává. Stává se jedna věc. Stává se to, že se nechávají myšlenkami ovládnout. Doslova myšlenky ovládají jejich život. Mysleli jste si do dneška, že myšlenka jen tak přijde a zase odejde, že vlastně na nás nemá žádný vliv? To si myslí mnoho lidí. Mnoho lidí nechápe, kde se bere jejich špatná nálada, kde se bere jejich neúspěch. Ale ono je to malinko jinak. Mnoho lidí se totiž domnívá, že myšlenky jsou jenom jakýsi přelud, který přijde, odejde a život jde dál. Ale ony myšlenky v nás zanechávají velmi hlubokou stopu. Určitě se vám někdy stalo, že jste se ráno probudili a měli jste negativní myšlenky. A protože jste je tam nechali, protože jste s nimi nepracovali, tak se stalo to, že ty negativní myšlenky vám pokazily náladu a vy jste celý den měli třeba zkažený. Je to možný? Stalo se vám to někdy? Já jsem přesvědčen, že 100%. Musím říct, že mně se to stávalo běžně. Ale když zjistíte, jak to ovlivnit, jakým způsobem pracovat se svojí myslí, tak najednou zjistíte, že je velmi jednoduché i se svými myšlenkami takto pracovat. A pokud chce člověk být úspěšný, pokud chce, aby jeho život byl jednoduše šťastný, tak je potřeba začít něco dělat. Už jste možná slyšeli, že někdo řekl, je potřeba, aby si změnil myšlení. Chceš být zdravý? Změň myšlení. Chceš mít skvělý vztahy? Změň myšlení. Chceš mít hodně peněz? Změň myšlení. Myšlenky mají totiž vliv na vše, co se nám daří, ale bohužel i na vše, co se nám nedaří. Takže proto jsem vás chtěl dnešním videem trošku vyburcovat, abyste začali měnit a abyste pracovali se svými myšlenkami. Jak se tedy zbavit z těch svých negativních myšlenek, které nám znepříjemňují život? V první řadě se jich nesnažte zbavit. Co jsem to řekl? Uvědomte si, že v momentě, když budete si říkat, nechci myslet na tohle, nechci myslet na tohle, zkuste to. Dáme si konkrétní případ. Teď si zamyslete na to, jak vypadá Eiffelovka. Vidíte před sebou Eiffelovku? Vidíte před sebou ten krásný výhled nad Paříží a nad ní, jak se tyčí Eiffelovka? Můžete si i klidně zavřít oči. Tak a teď přestaňte myslet na Eiffelovku. Přestaňte, úplně přestaňte myslet na Eiffelovku. Hlavně nemyslete na Eiffelovku. Nemyslete na tu Eiffelovku. A teď se zeptám, je to možné? Není, že jo? Když vám budu říkat, nemyslete na to, jak se vám něco nedaří, nemyslete na to, jak se vám špatně daří, nemyslete na to, jak vám něco nejde, no tak prostě vám to nepůjde. Ale když vám řeknu, myslete na to, jak se vám všechno daří,
Dávejte své myšlenky jenom tomu, co v životě chcete zažívat, to, co chcete mít, čím chcete být. Věnujte svoje myšlenky jenom věcem, které ve vás vzbuzují příjemné pocity. To znamená, chcete ideálního partnera? Tak si představujte a myslete na toho ideálního partnera, jaký by měl být, jakého byste si představovali. Chcete mít hodně peněz? No tak myslete na to, že už máte, že teď máte hodně peněz. Přestaňte myslet na to, že teď zrovna nemáte na účtu třeba vůbec nic. Ale myslete na to, že teď tam máte hodně peněz, protože vy si to potřebujete nejdřív vytvořit zde v hlavě. A to je podstata věci. Lidé se velmi často zaobírají myšlenkami druhých lidí. Znáte to určitě. Sejdete se s kamarádem nebo s kamarádkou a oni vám začnou najednou sypat svůj příběh, který je plný negativních věcí. A vy to posloucháte a potom večer se cítíte unavení, potom večer máte myšlenky, musíte myslet na to, jak se tomu kamarádovi nebo kamarádce třeba nedaří, nebo jakou mají smůlu v životě a vlastně přenášíte to do svého života. Nikdy, pamatujte si to, nikdy se vám nepodaří vyřešit cizí problémy. Proto vždy, když vám někdo bude říkat, že má nějaký problém, tak mu řekněte, že mu s tím nemůžete pomoct. Pokud ano, tak mu s tím pomožte. Ale předpokládám, že vy potřebujete pomoc v první řadě sami sobě. Tak to dělejte. Tím, že si budete stahovat cizí problémy na sebe, tak budete živit ty negativní myšlenky svoje. Chápete to? Napoleon Hill řekl jednu zajímavou myšlenku. Ovládejte svoji mysl a nebudete možná nikdy ovládaní myslí druhých. A John McDonald by k tomu možná dodal: nikdy se vám nepodaří vyřešit cizí problémy. Co kdybyste se ode dneška soustředili ve svém životě pouze na svůj úspěch? To je jedno, že se vám teď v něčem nedaří. Ale vy si začněte pomalu tady v hlavě pouštět ten svůj úspěšný život. Začněte si představovat. Každý večer, než půjdete spát, tak si představujte několik vteřin nebo několik minut můžete, aby to bylo delší, váš úspěšný život. Řekněte si, jak chcete, aby ten život vypadal a on podle toho bude vypadat, ale myslete na úspěch. Chcete být zdraví, tak myslete na své zdravé tělo. Chcete být bohatí, myslete na to, že jste bohatí. John McDonald řekl, jsem pánem svého vlastního osudu a svůj život mohu udělat takový, jaký jej sám chci mít. Přátelé, co kdybyste si tuto větu řekli každé ráno? Co kdybyste si každé ráno tuto větičku zopakovali, ale můžete si ji zopakovat i několikrát za den a uvidíte, co se bude třeba ve vašem životě dít? Jsem pánem svého vlastního osudu a svůj život mohu udělat takový, jaký jej sám chci mít. V tuto chvíli už víte, že myšlenek se jen tak nemůžete zbavit. Je zkrátka potřeba je nahradit. A čtenáři mého e-booku Síla myšlenek a zvyků vědí, že ještě účinnější metoda je dostat své myšlenky pod kontrolu. A jak tedy dostat své myšlenky pod kontrolu? Celou dobu si o tom povídáme. Takže ještě jednou. Ode dneška si stále uvědomujte, na co v každém okamžiku myslíte. Já vím, že to nebude možná hned tak jednoduché, protože doposud jste tomu nevěnovali svoji pozornost. Doposud jste ty myšlenky nechávali lítat tak jako bezvládně. Ale když to začnete dělat tímto způsobem, uvidíte, jaká proměna u vás nastane. To znamená, každá myšlenka, která přijde do vaší hlavy, by měla podléhat cenzuře. Jednoduše si řekněte, jestli ta myšlenka je pro vás přínosná anebo nepřínosná. Pokud je nepřínosná, soustřeďte se na přínosnou myšlenku a té se držte. Zákon myšlení je neúprosný. Všechno, čemu věnujete své myšlenky,
si přitahujete do života. Vaše možnosti jsou bez hranic. Vaše úspěchy se budou násobit uměrně tomu, jak budete lépe a lépe umět využívat tento zákon. To znamená, co chcete, to si promítejte v hlavě, to si pouštějte na jakémsi videu ve své hlavě a tomu věnujte svoji pozornost. Jakmile věnujete pozornost něčemu, co nechcete, tak přesně to si přitahujete do svého života. Jak jsem již řekl, podrobujte své myšlenky nelítostné cenzuře, protože pokud si vaše myšlenky budou dělat, co chtějí, jednoduše si vás rozporcují doslova a budete se cítit špatně. V momentě, když budete si své myšlenky hlídat, to znamená, řeknete si, je to pro mě přínosná a nebo nepřínosná myšlenka. Když je přínosná, šup sem s ní a uvidíte, jak se vám bude váš život daleko lépe odvíjet, jak si ho budete lépe tvořit. Ale to chce samozřejmě pomalu, postupně. Nejprve se jenom soustřeďte na to, abyste si pomalu uvědomovali, na co myslíte. A takto se budete jednoduše zbavovat negativních myšlenek a zároveň ty své myšlenky dostanete pod kontrolu. Slyšeli jste, co řekl Napoleon Hill? Zmocněte se své mysli a život vám to možná brzy vrátí. Jestliže máte problém s vašimi myšlenkami, to znamená, nedokážete věnovat svoji pozornost těm pozitivním, ale necháváte si dělat v hlavě doslova guláš, udělejte to jednoduše. Začněte dělat cenzuru. To znamená, každá myšlenka, která vám přijde, tak je podrobena vaší vlastní cenzuře. Máte na to právo, prosím vás. To znamená, nikdo vás za to nemůže soudit a nebojte se toho. A jakmile vám přijde jakákoliv myšlenka, tak si řekněte, je přínosná? Ano, tak si ji nechám a budu se jí věnovat. Je nepřínosná? Ne. Tak se jdu věnovat té přínosné. Dále, věnujte svoji pozornost těm pozitivním myšlenkám. To znamená, myslete na svůj úspěch. Myslete na to, že máte lidi a věci a situace ve svém životě pod kontrolou. Myslete na to, co chcete ve svém životě mít. Nemyslete na to, co nechcete nebo na to, co vás trápí. Myslete jenom a zásadně na věci, které ve vás vyvolávají příjemné pocity. Někdo může říct, že to je sobectví, ale prosím vás, není. Sobectví je, když vyžadujete od někoho, aby s váma sdílel vaše negativní myšlenky. To je sobectví. Ale pokud vy se sami rozhodnete, abyste byli naladěni na vlně pozitivního myšlení, tak to v žádném případě není sobectví, ale to je naopak pomoc vám samotným, ale i vašemu okolí. Protože jak vaše okolí bude vnímat, že vy jste veselí, že jste úspěšní, že máte skvělé vztahy, že jste bohatí, tak se bude snažit vás napodobit. A když jim řeknete, že to je jednoduché, že vlastně stačí, aby změnili své myšlení, tak tím budete měnit celou společnost. Vaše mysl je nepochybně vaším největším bohatstvím. Můžete ztratit veškeré materiální věci, které máte, ovšem znalosti vám nikdy nikdo nemůže vzít. S nimi můžete získat nový majetek, postavit nový dům nebo koupit to, co si skutečně přejete. Nikdo jiný nemůže vaše myšlenky ovládat. Dokonce ani ten nejkrutější despota vás nemůže donutit k tomu, abyste přemýšleli o něčem, co odmítáte přijmout. Jestliže se rozhodnete převzít kontrolu nad svojí myslí a budete ji zásobovat pozitivními a konstruktivními myšlenkami, jste na dobré cestě převzít kontrolu nad svým životem. Myšlenky, kterým dovolíte, aby ve vaší mysli převládaly, budou určovat, co dostanete od života. To vám vzkazuje Napoleon Hill. Na mých kurzech kvantování se mě lidé často ptají, co kdyby nechtěně poslali záměr na něco negativního. A já jim vždycky vysvětluju, vy přece jste pány své mysli. Vy přece
nejste otrokem svých myšlenek. To znamená, že vy rozhodujete, jaký záměr posíláte. A tak by to mělo být v běžném životě. Soustřeďte se na to, co ve svém životě chcete mít. Soustřeďte se na to, čím chcete být, nebo jaké situace chcete zažívat. Když toto zvládnete, no tak budete opravdu tvořit tu realitu a budete mít ty myšlenky, které jsou důležité, aby se vám všechno dařilo. Děkuji vám za to, že jste zhlédli toto video, děkuji vám za to, že jste mu dali like a že jste si přihlásili odběr. Loučím se s vámi za celý tým Kvantové cesty a na závěr vám dám jednu otázku. Chcete být otroky svých myšlenek anebo pány své mysli? Co si vyberete? Přemýšlejte nad tím a příště si povíme třeba něco o podvědomé a vědomé mysli. Mějte se hezky a brzy zase na viděnou a naslyšenou.